Pěkný podvečer, vážení a milí přátelé. Dnes výjimečně vysíláme od 18 do 19 hodin večery pod lampou, protože, jak víte, Ivan Votava má dovolenou, takže my ho zdravíme, pokud nás poslouchá, a budeme se snažit si ty hovory dneska užít s Janou Hruškovou. Janičko, slyšíš nás? Ano, slyším vás velice dobře. Výborně, vedle mne sedí jako vždycky Martin. Martine. Hezký večer, vážní posluchači. Už skoro večer. Ale vlastně vím, první jarní den. První jarní den, máme jaro. Jupí, tak to je skvělý. Já myslím, že jsme na to docela dost dlouho čekali. Tentokrát se mi to zdálo, že ta zima je opravdu taková nechutná a dlouhá, i když únor trošku bylo tepleji, ale pak se přihnali takový ty sněžný dny a bylo to teda hodně nepříjemný, takže konečně ho tady máme. Je to tady. Ale tuhle neděli byl krásný den a já jsem se byla projít na Václaváku a já nevím, kdo to, jestli teda hodně lidí to vidělo nebo ne. Ano. A tak jsem zkoušela tak nějak z hecu, to vyšlo z té situace, jestli mě lidé znají, tak samozřejmě lidé z Makedonie, Indie a z Rumunska mě neznali. Ano. Ani z Německa, ani z Polska, ale když jsem oslovila někoho z České republiky, tak vlastně 100% těch mladých lidí, 100% mě znalo. Uh-huh. A to se mi líbilo, i když jako já jsem teda spíše nechvalně známá, abych tak řekla, ale kohokoliv, tak právě na tom Václaváku, asi tam chodí lidi, kteří jsou prostě dobře informovaní, tak někdo věděl jméno, někdo nevěděl moje jméno, ale každopádně mě znali a věděli, že tady z TikToku, nebo někdo si myslel, že jsem nějaká politička, což vlastně skoro jo. A takže spousta fotografování a spousta legrace a já to asi budu brzy opakovat a projdu potom tím Václavákem nahoru dolů, protože to byla opravdu pro mě velice jako zajímavá situace nebo zajímavé poznání, že opravdu ty sociální sítě fungují. Takže je to teda TikTok, ten nám teďka chtějí zakázat a pravděpodobně vědí proč, protože se tam lidi začínají družit, hlavně politicky. Aha, tak to V Americe je 150 milionů lidí na TikToku a už prostě Americe se to nelíbí, prostě nadávají na Číňany, ale to nemá v podstatě s Čínou nic společného. Ale přesně, ale oni to chtějí právě využít, že říkají, že to je čínská sociální síť, která prostě je fuj, protože je čínská, takže oni si to takhle zdůvodňují. Jani, já jsem viděla ten pořad, který vy jste ho natáčeli, ano. A musím říct, že jsem se po dlouhé době zasmála. A to srdečně, protože to opravdu bylo vtipně vedené, dobře si to prostě zrežírovala, byla si vtipná a bylo to fajn, ale také je pravda, že si oslovovala většinou mladé lidi, takže mladé, ti starší neměli šanci. Ne, na TikToku totiž jsou mladí lidé, protože bohužel ta starší generace na ten TikTok ještě cestu nenašla, protože víš, co je problém? Na TikToku musíš umět, nebo měl bys umět, nebo je to dobré umět cizí jazyky, angličtinu a němčinu, protože pak, když chceš ten TikTok využít k tomu, aby ses dobře informoval, tak musíš prostě tyhle dva světové jazyky umět, protože jinak je ti TikTok k tomu, že tam budeš koukat na někoho, kdo kroutí prdelkou. A to je trošku málo. Mm-hmm, a tak proto tam tedy ta starší generace není. Mládež teďka má angličtinu asi povinně, nebo i němčinu, nebo španělštinu, francouzštinu, nevím. A takže je to spíš o tom, jaké jazyky kdo ovládá a starší generace si myslí, že mně stačí Facebook, nebo ani ten Facebook vlastně nepotřebuju. Mě vlastně politika vůbec nezajímá, co já bych tam na tom Facebooku nebo kdekoliv dělal. Jsou taky takový lidi, kteří můžou žít, já si to neumím představit, jak bych mohla žít bez Facebooku, TikToku, Instagramu, bez těch sociálních sítích, protože já chci světu říct svůj názor. A takže každý, kdo chce říct svůj názor, chce kritizovat to, co se tady děje, přijďte na TikTok, na Facebook, ať je nás tam co nejvíc, protože na ulicích, jak je vidět, je to sice fajn, že se sejdou na ulicích, ale jo, za chvilku co tam, to musíme potom udělat tu stávku, ale fajn to je říkat a otevírat oči právě na těch sociálních sítích. Ano, to máš pravdu, je to takový for,
který se říkal už před časem, přijdu z práce, jdu přes náměstí, nikde nikdo. Sednu k počítači, jsou tam všichni. Tak asi takhle to je. Je to pravda. Ano, víš se totiž krásný, že ty se spojíš s Američanem, Australanem na úplně jiném koutě světa, v jiném koutě světa a dozvíš se tu realitu, že oni, ani Američané už tam nechtějí posílat tanky, ani Američané už jim nevěří. A ti veteráni z válek, ti jsou vůbec strašně naprdnutí. Ano, jeden zrovna teďka si to vypořádal s Joe Bidenem, kdy mu připomněl, protože teď bylo výročí napadení Iráku, já nevím, jestli dneska nebo včera, kde mu teda říká, že tam přišly miliony lidí. Já takové informace jsme měli, že se jednalo o 1 500 000, ale tak ono to stejně nikdy nebude přesný, protože těch lidí zařvalo strašně moc a ta země, která byla prosperující, tak byla pod falešnou záminkou, že se tam vyskytují zbraně hromadného ničení a nějaké chemické zbraně, tak byla napadena naprosto bezdůvodně s Husajn, Saddam Husajn, ten byl vlastně zajat a velmi ošklivě, brutálně zavražděn, brutálně, to bylo teda opravdu něco děsného. To se říká, že fakt, že zvířata jsou mnohem ličtější než lidé, takže to byla falešná záminka a já bych řekla, že pod falešnou záminkou obvykle bývají státy, Spojenými státy americkými napadány, ať už je to Granada, nebo ať je to Vietnam, ať je to Jugoslávie, ať je to Irák a další. Vždycky se nějaká záminka najde. A oni si tu cestu připravují. Nesmíme být naivní, abychom si mysleli, že vlastně oni jsou vždycky donuceni k tomu, aby pomohli, ale leda tak do hrobu. Takže a právě na těch sociálních sítích se právě dozvíš všechno, mě se tam objevují hlavně tedy Američané, protože ano. To mě zajímá, protože o tamtud to vlastně jde. A je to vlastně jenom o tom, že elity a politici, a je to jenom mamon, prachy, korupce, tu Ukrajinu už od roku 2014 a dřív zpracovali. No, já jsem to četla konkrétně, mluvila jsem o Lejnový, která přiznala, že od roku 2015 Ukrajinu vyzbrojují Evropská unie. Takže... A to EU, a tak si představ, jak dlouho už to dělají Američané. Američané, Kanaďané a Britové. No, ty vůbec, to jsou taky taková... Právě my si o nich myslíme, jak jsou... Víš, co je hrozný vlastně? Teď mě to došlo, mě to myšlenka mi projde hlavou a najednou je pryč. A já jsem teďka chtěla říct, my jsme jim to žrali. Ano. Ta média nám úplně vymila mozky a řekli nám, tam se něco děje a Irák, Irán, to jsou strašlivý. A teď člověk kouká na ty lidi v těch hadrech a pro něho to vlastně skoro žádný lidi nebyli. A teprve teď... Když se člověk podívá na tu hrůzu, i teda ten Vietnam, protože že jo, Vietnam, kde je Vietnam, co by nás zajímali Vietnamci, jo, je to daleko. To jsou takový skoro, jakoby, já to bohužel musím říct, skoro jakoby pod lidi, protože oni jeli do Vietnamu, Irák, Irán, Afghánistán, to s naší kulturou nemá nic společného, ale nemůžeme říct, že oni by žádnou kulturu neměli. No. Ale oni nám to sugerovali, že to jsou skoro vlastně podlidi. Oni si nezaslouží nic jiného, než být bombardováni a napalmem ničení. Ano. Milaj, vždyť jsou to takový divoši skoro, že záběry tam na ty domorodce a tak dále. Ano, přesně. Pamatujeme si to, my si to pamatujeme, protože jsme to zažili. Tu dobu jsme zažili. Ano, a takže člověk si říká, no tak asi vědí, co dělají. Potom přišla Jugoslávie, já jsem to ani pořádně neregistrovala, říkám si, no, protože člověk nemá bohužel ty informace, nebo jde to tak nějak mimo něj. Ale teď ty informace jsou všude
a hlavně právě na těch sociálních médiích, protože oni ti to neřeknou na ČT24 nebo na vůbec, jo, na Primě. Neřeknou ti, že v ukrajinském parlamentu tam ti senátoři, nebo kdo to tam je, říkali, poslanci. že se tam obnovují památníky fašistům, SS-manům, že se tam teďka adorují, že se vrací, že prostě jejich, jo, památka se teďka najednou začíná uctívat a prostě už v tom parlamentu byl tento protest, ale asi je to starší video, protože jedna paní říkala, ten jeden, kdo tam mluvil, že už je asi mrtev, protože v tom parlamentu, já si myslím, že Zelenský nechal spoustu lidí zlikvidovat. Ano. To nebyl žádný jako převrat, jako sametová revoluce, jako u nás. Tam opravdu padaly hlavy, takže je to brutální. A teď konečně, teď se to teprve pořádně všechno dozvídám, já. Ano, konkrétně. Určitě. Tak je pravda, že člověk, když je v produktivním věku, stará se o děti a tak dále, tak má tyhle důležité povinnosti zabezpečit vlastně tu rodinu a nemá to toho, nemá to tolik času, že jo, nevěnuje se, obvykle se tomu té politice ani nemá čas se věnovat. Takže je pravda, že si od mládí vlastně procházíš určitými etapami. A v současné době víme, že na školách je jeden svět a tak dále, že tam fungují přesto, že má být škola apolitická, ze zákona má být apolitická, tak jsou neziskovky, které tam lezou a těm dětem, jak se tu politiku nalejvají do hlavy. Já si pamatuju, že i Miroslav Kalousek byl na nějakých školách a tam se předváděl, jak je úžasný ministr a tak dále. Možná, že v té době nebyl zrovna ministrem, ale prostě těm dětem předváděl, jak je. A ty děti ho žrali. Pozor, jo. Ale já jsem tady... Dominik Feri tam taky jezdil po školách, já jsem si říkal, co ten tam má, co dělá. Přesně, no, tak. Ale vemte se ještě k tomu Kalouskovi, on dokonce, to nám tady řekla jedna naše posluchačka, která jako velmi mladá, tam měla pana Kalouska, byl u nich ve škole, ve třídě a říkal, no tak tohle to jsme zařídili a na tohle to prostě budete dělat, jo. A takovýhle prostě, on tam občas vypouští takový ty balonky, jo. Jinak se samozřejmě tváří, jak super, jak oni budou vydělávat a takovýhle, jak pomůžou státu a takovýhle, no, ale občas mu takhle něco uklouzne. No, ale hlavně, bych to řekla, ta situace celosvětově je prostě, není to vodní hladina, ale jsou to periody, kdy opravdu jsou roky, které jsou revoluční, tak jak je v historii pamatujeme, a pak jsou roky klidu. Ten klid tady byl poměrně dlouho. Nebyla válka tady u nás. Ano. Takže lidé vlastně ani nemají zkušenosti a mladí už vůbec ne, že ti se narodili do této doby, nemuseli bojovat o svobodu, ani rodiče vlastně jim nic nějak neřekli v tomhle směru, spíš se nadávalo. Já myslím, že i, já nevím, jestli ty, ale my jsme samozřejmě nadávali na Sovětský svaz, protože nám vadilo, že v tom 68. roce sem trhli. Ale to byly, pozor, Varšavská smlouva, to nebylo jako právě Sovětský svaz, ale Varšavská smlouva. Jo. Že jim to nemůžeme prominout, ale druhou světovou válku jsme prominuli jakoby nic. Přesně tak, a podívejme se na Německo, které nás tady okupovalo, a to jako to nebyla žádná procházka. Ne. Máme 360 tisíc lidí zařvalo za tu dobu okupace. Ovšem Němci jsou teď naši přátelé, takže jako na ně budeme hodný. A dokonce je to až tak, že vlastně jsme blahoskloní i k těm strašným skutkům, které nacističtí Němci tady prováděli. Když se podíváte v Terezíně, to je prostě něco šíleného. Já doporučuji každému, aby se tam jel podívat. Aby viděl,
Já jsem se třeba dozvěděla, že tam nemohli popravovat střelením do týlu, jak jako nacisti dělali, ale že tam vlastně ty vězně věšeli, a to z toho důvodu, že by se tam odrážely kulky, takže museli zvolit tento způsob poprav. Jo. Tady je zajímavé. A nebo lidice, že jo? No problém je ten, podívej se, oni nejenom, že vraždili jakoby o uvozovkách obyčejné lidi, ale oni zavraždili Vladislava Vančuru, Josefa Čapka, Anu Letenskou a další, a bylo jich mraky, Karla Poláčka. Ano. Takže to nebyli žádní nýmandi. A oni nám v podstatě tohle Karla Čapka nezavraždili, protože ten stihnul naštěstí zemřít sám, jinak by ho zavraždili taky. Čili oni šli po naší elitě. Ano. Po inteligenci. Takže prostě jako a my jsme jim to prominuli, děláme jako by nic, tam zabili Josefa Čapka, a co? Bylo to dávno, se řekne. Ono pozor, tam je ještě jedna věc k těm koncentračním táborům, já už jsem to tady zmiňoval. Je řada dokumentů, včetně i na YouTube, kde se kritizuje, že ty koncentrační tábory, aspoň teda v dobách, kdy teda těch vězňů tam nebylo moc, nebyly bombardovány, protože by samozřejmě německá branná moc by měla problém. A je jasné, že samozřejmě by to způsobilo to, že by nebylo paradoxně tolik těch obětí. Jo? To je prostě, to jako řekne každý historik, že prostě ty koncentráky prostě byly proto, aby mohli hromadně prostě vyvražďovat. Likvidovat. A kdyby ty koncentráky nebyly, tak by samozřejmě, ano, taky by zabili spoustu lidí, ale nebylo by jich tolik. Takže tohleto je kritika prostě spojenců, jo, a kdo mi nevěří, tak se může podívat na různé dokumenty a tam to prostě je. Prostě Američani věděli, že jsou koncentrační tábory a co se tam děje, protože lidé vynášeli letáky anebo teda motáky a utíkali a dávali zprávy, čili Američané to přesně věděli, ale radši bombardovali plzeňskou Škodovku a já nevím, tohleto, místo aby tohleto místo, aby se vědět. Soustředili na tu humánnější notu a zachránili tam lidi, tak oni museli likvidovat tady fabriky, protože věděli, že ta zóna už je vlastně ve vlivu Sovětského svazu. Tak to byl tak jeden z důvodů, proč to tady likvidovali. No, my jsme byli na té druhé straně a oni to věděli. A teď si vem, co jsou to Američani za zrůdy, protože Japonsko v podstatě už skoro dalo demisi, nebo teda se vzdalo a já ano. Nevím, kde si, co si. A oni přesto museli ty dvě bomby tam hodit na Nagasaki a Hirošimu. Úplně mírnix, týrnix a Američanům se to taky, když je to proti lidskosti, hodit dvě atomovky na civilní obyvatelstvo. No, je to zvěrstvo. A oni si to chtěli vyzkoušet, že jo, na lidech. Jo. Dělají všichni, ale to je dávno a to už neplatí. Ale to je... Jani, ale to nebombardovali teda jenom, že by tam schodili tady ty dvě bomby, ale oni také bombardovali třeba Tokio a tam přišlo o život 100 000 lidí, nikdo to v podstatě ani pořádně nespočítal, ale zlikvidovali tam hektary domů, jo, prostě to město z části zbourali, takže o tom se nemluví, protože ne. Samozřejmě, že to završení potom, takhle, Japonsko mělo nějakou podmínku, že chce zachovat císaře Hirohita a Amerika na to nechtěla přistoupit a tak svrhla vlastně ty dvě atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki, no ale ve finále potom Hirohito dál panoval. Takže to bylo záměrně takhle nastavené, aby si to mohli otestovat, ty atomové bomby. Udělala to jiná země? Udělal to někdo jiný na světě, že by takovouhle hrůzu prostě hodil na civilní objekty? I když se to zle, jako obhajovalo se to tím, že Japonsko se nechtělo vzdát a tak dále, ale podle mě to byl válečný zločin. Ano, ano.
A tyhle ty válečné zločiny jsou akceptovány, zpracovány, už děláme všichni jakoby nic a jo, lidi, co ležáky, budeme tam dát zase květinky, budeme do Terezína dát květinky, do Auschwitzu květinky a děláme všichni jakoby nic. A už mě to leze ti na nervy, můžu ti říct. No, je toho trošku moc, samozřejmě, že ty informace, které člověk sbírá, tak ale jsou dobře, alarmující. Já musím říct jenom jednu věc, tady spousta lidí, kteří nás poslouchají, tak to vědí. Vědí všechny tyhle ty zločiny, že byly tady o tom, ano. USA byly o tom, máme o tom pořady v archivu, vědí prostě, co je potřeba dělat a co se nastane, když prostě nebudeme jednotní. A přesto všechno. Prostě když jsou volby, tak přijde Amok a řekne, ona je tady nová stranička, tak jí to dáme, oni mají pěknýho chlapa a on je takovej sportovec, on tahá dokonce autobus, motorkář. Jako třeba pan Volný, jo, tak to tam prostě naházíme, protože on ten Okamura nedělá ty demonstrace a my bychom se tak chtěli vyblbnout na tom, jo, tak to tam prostě hodíme, on nám tam dal nějaký lízátka, tyhle ty věci. Navíc teďka bude mít Okamura, myslím, v Ostravě nějakou demonstraci 28 nebo 29, já nevím přesně, tak to je dobrý, protože o demonstracích to bohužel opravdu není, jo. To je sice fajn, lidi se sejdou, zanadávají. Já jsem taky chodila na demonstrace, zpívala jsem tam hymny a zničila jsem si kariéru, jo, v uvozovkách. Ale o tom to není, protože ta bohužel politika se dělá opravdu v tom parlamentu, no. Tak jako co? Ale zase... My můžeme vysílat signály, jak chceme. Jani... Zase jsi si zaspívala na Václaváku. No jo, zaspívala. Komu se to povede? No. To je sice slabá náplast, ale... Ale je to aspoň, pěkný, jo. To je pravda. No, tak Martine, ještě ty jsi tady mluvil o těch pořadech vzdělávacích, které no, máme v archivu Kvanta. Já to dokončím. Byl tak hodný, ono to navazuje, to máme 200 let agresí, že jo? No jasně, ale Amerika, když tak, lidé si to budou chtít najít, tak prosím tě vysvětli, jak v archivu, jak si to mohou vyhledat. Musíte si zaprvé zjistit jednu věc, kterou spousta lidí tady neví. Máme internetové stránky www.svobodne-radio.com a pozor, tam je položka archiv, tak si tam máte tam položku hledat, tak tam máte možnost si najít třeba 200 let amerických agresí. Prostě nějak takhle to bude. Já si myslím, že spousta lidí tady má čas, takže je potřeba to zkusit. Nebo si prostě hod kliknout na první stránku archivu a celé si to projít. A tam je to prostě v archivech. Ještě řekni, kolik tam teda je těch pořadů. No zhruba asi tak, já nevím, nějakých 10 tisíc. Takže takhle, jo? A ještě bych chtěl k tomu říct jenom jednu věc. Tady jakýsi pán... Včera, že bude chtít nějakou databázi, my ji dělat nebudeme. Máte databázi, to znamená v archivu, tam je seznam kompletní. A klíčová slova asi taky možná, že by zabrali, ne? No tam jsou USA, takhle ty věci, takže jako to je potřeba si zkusit. Ale rozhodně tam jsou velice zajímavé pořady. Najdete tam Štrasburské memorandum, to je v podstatě předpověď toho, co se děje. A spousta dalších a dalších pořadů, které určitě stojí za to podívat se na projít si to. Minské dohody jste taky projednávali, Minské dohody, protože myslím, že Minské dohody tam nebyly konkrétně, ale řešilo se to ve zprávách a v tohleto. Určitě, protože Minské dohody, to máš rok 2015, nebo teď nevím, 14 nebo taky 15, nevím, jo, to v podstatě teda tam... Bylo oddálení toho čas na vyzbrojení prostě Ukrajiny a oni mu slíbili Putinovi a on jim to opravdu věřil. A to jsou prostě politici západu, kterým se důvěřovat prostě absolutně nedá. No, Americe ano, se ano. nedá, Německu se nedá, nedá se jim věřit. A Putin hrál s otevřenýma kartama a oni ho takhle podvedli. A s dobrou vůlí. Ano, teď on nechce válku, to je právě ten problém. Putin nechce válku, ale... Ten fašismus, jak sami přiznali, ti poslanci toho ukrajinského parlamentu, on to tam sám vyprávěl, já jsem byla zděšená, dala jsem si to teďka na zeď, čili oni sami vědí, že ten fašismus tam je. Putin tam prostě potírá ten fašismus plus nějaký další problémy, problémů tam je určitě plno a
Takže no, tak ono to prostě chce mít otevřené oči, když člověk se na to dívá, a nebejt jenom zapouzdřený v nějaký nenávisti, ale chce to, pakliže člověk si má vytvořit kritický pohled, kritické myšlení, tak je potřeba, aby těch informací měl jak z jedné, tak z druhé strany. A na základě tady toho, když už nemá zkušenosti životní, nemůže to poměřit, neprošel si tou životní cestou, kdy teda zjistí, o čem vlastně ta politika je, o čem ten život je, tak bohužel musí za to zaplatit časem. A ti mladí mají ten čas třeba před sebou v mnoha případech, nebo ve většině, tak myslím si, že v době internetu by neměl být problém dohledat si informace k jedné a druhé věci, prostě z dvou stran se na to podívat. A je to ke zmoudření člověka určitě je potřeba hledat informace a nezůstat, jak bych to řekla, zapouzdřen v nenávisti. Nenávist je velmi špatná věc. A myslím, že ničí člověka, že ho zžírá. Každá nenávist nevytváří nic pozitivního. A problém je ten, že vlastně, když si člověk uvědomí tu strašlivou věc, že média lžou, jak když tiskne, tak si říct, aha, tak tady cenzurují, tohle cenzurují, tamto, proč to cenzurují, proč mi předkládají pouze tuto jednu část těch jakoby jejich faktů. Proč mi neukážou i tu druhou stranu? Proč mi to nechtějí ukázat? A jakmile si dáš tuhle otázku proč, tak zjistíš, aha, protože pravděpodobně zatím se skrývá ta pravda. No jo, jenže já chci říct jenom jednu věc. Tady je spoustu informací, všichni prostě každý nikoho poslouchá, že jo, pana Pjakina, tohleto. A já jsem třeba zjistil u pana Pjakina, že on sice říká některé věci, ale nějaké ty zásadní postoje. Ve své zemi máte stranu, která je v parlamentu, je vlastenecká. Volte jí. Stůjte za tím, i když ta strana není dokonalá. Já jsem nic takového neslyšel. To je takový všechno víceméně povšechný a ty lidi mají informace. Ovšem mají v hlavě guláš a prostě tyhle ty základní principy. Podívejte se, sluníčkáři mají svoji pětikoalici. Ta dělá prostě saky paky, oni za ní stojí, jo, tady prostě ve stanu jsou korupční aféry, všechno možný, ono jim to nevadí. Máte tady jedinou stranu v parlamentu SPD, něco se nepovede, někdo něco špatně řekne, nebo vy to špatně pochopíte, tak je okamžitě oheň na střeše. A výsledek je takový, jaký je, to znamená, máme se rok od roku hůř a hůř. Přestože máte ty informace všechny. No, ale právě ti mladí to nemohou srovnat, že jo? Takže pozor, ale tady jsou i ti staří, kteří nás třeba poslouchají roky a přesto se nejsou schopní zorientovat v základních prostě postojích. A to je ten problém. No. Musí člověk dělat kompromis. Prostě nic není nic není bez chyby. Jo, takže říct, aha, dobře, ale pořád mi to ještě stojí za to volit SPD, protože zabrání tomu, tomu, tomu a tomu. Jo, a ne, že oni nedělají demonstrace. No, tak na to asi nemá ten Okamura čas, vždyť musí být zapřažený jak kůň, hele. Tak určitě, já myslím, že žádný politik v poslanecký sněmovně nedělá tolik jako Tomio Okamura, ten workoholik, je tam vidět i taková ta zaťatost, která u těch ostatních politiků, kteří tam jsou proto, aby si přišli na nějaký pěkný peníze a pohodlný život, protože v praktickém životě jsou neschopní a nikdy by prostě takovouhle úroveň platů neměli, takže ten Tomio musíme brát na zřetel, že vybudoval tu stranu od píky a nikdo víc úspěšnej, jako i když tam jsou za ním lidé, samozřejmě Radim, Fiala a další, bez kterých by to taky, bez kterých by to asi stěží vybudoval. Ale on je prostě tahoun. To si musíme přiznat, že on je ta strana, dá se říct. Přesně ale pořád tak. Musíme říct, že on říká my. On nemluví o tom nikdy. Jako já. Kateřina Konečná říká já. Kateřina Konečná od komunistů říká já. Ale Okamura říká my. A to je já bych jenom dodal zásadní věc.
kdo to vlastně tady kazí. Pan VK Sajronetu kdysi řekl, chtějte nekompromisní opozici. To znamená jenom stranu, která prostě vám na 100%, na 120% vyhovuje. To je přece kravina. V životě člověk musí dělat kompromisy a nikdy není nic na 100%. Takže jestliže teda jste naprogramovaný takovému dogmatu od tohohle anonyma, no tak potom se nemůžete divit, že prostě tady není dokonalá strana, protože tady dokonalá strana prostě nebude. Nemůže, nikdo není dokonalý. Tak je potřeba umět počítat. Jo? Když si vemeš, jak my jsme se o tom bavili, jak ta naše bublina, ta národovecká, že obsahuje jenom určitý počet lidí. A pak, když se rozptýlí ty lidi ještě do další straniček a tak dále, no tak to je konec. Tady nezbývá skutečně nic jiného, než se spojit. Já doufám, že v parlamentních volbách k tomu dojde, že všichni budou ponaučený a budou mít vzor v pěti koalici, která využila vlastně té možnosti, kterou nastolil tady ústavní soudce Rychetský pár měsíců před volbami. To jako nikdo, tohle byla dohoda. Tohle už byl nějaký konsenzus, který on tady měl, protože on není apolitický, on jasně nahrává určité skupině a není objektivní, není apolitický. Takže to bylo vlastně účelově ten zákon, který ústavní soud, podle kterého se pak volilo, tak to byl účelově udělaný zákon. A já doufám, že když už nezareagovala ta národovecká opozice nebo to uskupení, ten elektorát lidí nezareagoval v minulých volbách, tak doufám, že si z toho veme ponaučení a že ti lidé se dokáží i právě v tom vedení těch stran domluvit. Ono to teď zafungovalo v těch komunálních volbách, kde SPD kooperovala s Trikolorou a myslím se Svobodnými a myslím ještě, že tam byly i nějaké další subjekty a určitě se to vyplatilo. Takže teď je na tom, aby lídři politických uskupení a stran, aby měli schopnost diplomaticky to uchopit a domluvit se. Je to o diplomacii, o vyjednávání, o konsenzu a ne jenom já a bude to takhle, ale politika je o kompromisech a umění možného. Tak já doufám, že si to ponaučení vemou a i když víme, že ty reálně teď, tak jak je to nastavené, jestli budou korespondenční, jestli bude korespondenční volba, jo, a vůbec podívejme se, kdo sčítá ty hlasy. To všechno zavání podvodem. Vždyť my v současné době opravdu žijeme jenom v podvodu a lži, tady se nedá vůbec nikomu věřit, ale přece jenom musíme mít nějakou naději a udělat pro to maximum, abychom dosáhli nějakého lepšího výsledku, než byl v těch minulých parlamentních volbách, protože ve finále pětikoalice má 108 poslanců, to je naprosto bezprecedentní, aby měli takovouhle výraznou převahu v parlamentu. To už si můžou opravdu dělat, co chtějí a oni to také využívají a chovají se nedemokraticky. Oni se chovají dokonce protizákonně. Takže je to hodně na nás, na voličích, abychom dokázali zodpovědně zhodnotit všechny možnosti daných subjektů a správně se rozhodnout a podpořit takový subjekt, který bude mít tu schopnost dostat se do parlamentu a mít tam nějakou váhu, to znamená mít dostatečný počet poslanců. Já vím, že tady spousta lidí se teďka zamilovaně dívá na pana Rychla. Mě by jenom zajímalo, když jsme tady o tom minulé mluvili, Tomia Okamuru znají všichni pomalu, že? I pomalu děti ve školce, jo, to znají také. Mě by zajímalo, když si teda tak jako ty příznivci pana Rychla takhle obejdou třeba, já nevím, svý sousedy, jestli třeba vědí, kdo to je pan Rychla, kdo to je strana pro, tak jako tvrdím, že
drtivá většina těch lidí pana Reicha nezná. Jo. A prostě tady to bude, že on bude hrát na že ten 1,5%, aby dostal nějaký peníze. Osloví možná 100-150 tisíc lidí, tím to zasne. Takže jestliže ta strana nebude mít prostě opravdu masivní kampaň, která stojí 50 až 60 milionů korun, aby byla opravdu všude vidět, tak prostě žádný úspěch mít nebude. A budou jenom vyhozené hlasy. Však se podívejte na Trikoloru, jaký měl start a najednou jsou pryč. To je, Okamura totiž pracuje jako mraveneček pořád pryč. Já nevím, co se stalo s Trikolorou. Odešel Klaus a najednou je po Trikoloře. To není sranda. A Reichl je, já nevím, on to není čistá osoba. On není čistý, jako je Okamura. Tam něco za ním je. Já nevím přesně co, ale nějaký kšefty, nebo já nevím, neslyšeli jste něco, že za ním něco je takovýho divnýho? Já jsem slyšel lecos, no nemůžeme to potvrdit, jestli to skutečně pan Reicho řekl, no ale prostě to byly takové věci, které prostě já bych nechtěl úplně publikovat, ale jako nebylo mi z toho úplně veselo. Nicméně samozřejmě ty demonstrace jeho podporujeme, ale nějak se nám pan Reicho nevyjadřuje k sociálním otázkám. Vím, že odsoudil teda tu sníženou valorizaci důchodů, ale jako co udělá prostě pro důchodce, pro invalidy, pro maminky s dětma, to jsem nikde neslyšel. Jo, četl jsem program, že teda, když teda někdo bude potřeba pomoc, takže mu teda nějakou pomoc poskytne a všem na nějaké úrovni, to je otázka, no. A z čeho? Tak, a jestli chcete, můžete zavolat na telefon 731-908-213, tady volal kolega Lubomír, takže může třeba zavolat na ten studiový telefon a může nám k tomu také něco říct, nebo může zavolat kdokoliv jiný. Telefon je zapnutý, takže můžete volat 731-908-213. No a my můžeme odpovědět na vaše dotazy. Tak a teďka na ty banky v té Americe. To říkal, že to byl Silicon Valley Bank, ano. A já nevím, švýcarská banka. Dokonce i další banky ještě jsou tam, ano, v tom taky zapojené. Takže to je pravděpodobně takový interval těch zhruba 100 let, kdy se dějou prostě takovýhle věci obrovský, protože asi už se nažrali všeho a teď už prostě jdou jenom po těch ruských zdrojích, zlato, ropu, protože oni jsou už vyžraný, tam už nic asi není, v Americe nebo v Evropě, tady u nás taky, co? My tady máme telefon, ale máš pravdu, ano. Je to tak, je tak, tam vyprázněnost. Tak prosím, Svobodné rádio, slumte si váš přijímač. Tady je Hanka Praha 11. Zdravíme, Haničko. Povídejte. To neruší. Ten. Už je to dobré? Mluvte na mikrofon. Já jsem chtěla, že se bohužel obávám toho, že se takhle mezi lidma poslouchám, no, že jede Babiš. Protože Babiš je silná strana a takže tím pádem jako má velký šance. Mm-hmm. Kdežto, a teď samozřejmě na Okamuru, média a tady ta všechna sebranka, že jo, co to tady ovládá, tak naházeli ty extremistické a podobné nálepky, takhle zlikvidovali i ty komunisty, když KSČM si zase myslím, že je trošku nějaký něco jiného, než byla KSČ, protože ty, co byly takový ty hajzlové, ty stejně zmizely tam odsáď. Ty jsou v jiných stranách. Ano, převlíkly kabáty, přesně, no. A takže to, ale bohužel jede Babiš a marně můžete říkat, a když on má firmy v cizině, ten bude s Evropskou unií jedna ruka. Tvrdí furt, že Green Deal nepodepsal, přitom Okamura říká, že ho podepsal. Proč by si to ten Okamura vymýšlel, že jo? Okamura nám říká, jak tam hlasujou ty Babišovci. A to, že prostě žádná opozice nejsou, jenom si na ní hrajou, že jo? No, a co se týče pana Reichla, tak ten taky nechce z Evropský. Když se ho lidi mu jako ptali, proč s Evropskou unií, jak to vidí. No ne, to my nemůžeme odejít, co bychom si počali, že jo. My jsme moc malí, to nejde, jo. Ano.
Tak já chápu, že do určitý míry samozřejmě, když by byla nějaká vlastnická strana, tak se zítra nebude vystupovat z Evropské unie, bude se tam prostě stavit takovým způsobem, že budeme bojovat o tu svébytnost a v momentě, kdy to Evropská unie prostě nebude akceptovat, no tak prostě odejdeme, jako to třeba má postoj to Maďarsko, že jo. No ale... Ano, teď přesně. Jasně, takže prostě takové, ale... Ale to chce velkýho státníka, toho my nemáme. Ano, toho no, bohužel teda, a Rajko to teda není podle... To rozhodně ne. Taky ne. To je jako, ten... No, Pavel taky ne. No, no tak. Náš hodnotový ale prezident. Ještě pro ty hledače z archivu, já jsem to taky včera slyšela, jak někdo by rád tam databázy a seznamy, a kdo ví co. Já jsem, když jsem mluvila o té Katyni už někdy před půl rokem, že jo, o těch soudech a to, tak samozřejmě v té době jsem teprve nějak začínala rádio poslouchat, tak nevěděla, o co jde. A stačilo mi, protože se tam říkalo datum, ze kdy to je, tak jsem si tam dala to datum a Katyň jsem napsala, tam je to hledat, ta rubrika s tou lupou, že jo. Já bych tak jenom... jsem to tam a vyjelo mi to. Já bych jenom řekl, že tam je potřeba zadat datum, že v tom anglickém formátu to znamená rok, opačně, měsíc, ale... den, jo, a takhle se to... Je to cizí program, takže bohužel teda jako... To mě naštěstí došlo. Jasně. No, ať se lidi učejí, pro boha, teď nemůžou furt si myslet, že je všechno jak po staru. Chtěli novoty, tak ale mají no tak... novoty. Ale když se podívám do toho archivu, jako je třeba na první dvě, tři stránky, tak vidím, jak je tam ten datum psaný. Že? No jasně, no. Paní je inteligentní. Kdo hledá, najde. Já tu mám, kdo hledá, najde. Někdy mi to trvá 20 minut, ale najdu vždycky. A ještě bych teda poradil zajímavá jednu věc. Se. Kdyby třeba to interní vyhledání nefungovalo, tak můžete zkusit vyhledávání prostě název pořadu Svobodné rádio a on ten Google to většinou najde. To je taky možnost další, jo? Jo, to je taky pravda. A taky na YouTube, že jo, jsou některé. Ano, ano, jsou, ano. Ano, to jsem už taky objevila, ano. Je vidět, jakmile se paní zajímá, tak to najde. Kdo chce, ten najde. Ano, ano. Oni jsou tam opravdu některé pořady velice zajímavé. Jako... Ale víš, co je zajímavé, ono je hrozný, je totiž ty lidi to chtějí všechno. Za A, zadarmo a za B, aby si jim to dala pod nos. Aby nemusel on hledat, aby on, jo, to měl všechno úplně, já nevím, co ještě chtějí ty lidi. Aby víš, to... mně to přijde úplně jako neurvalý chtít nějaký, buchví to, co to po vás chtějí. Buď, ať máte tam ten seznam, tak to snad stačí, pro boha, ne? No jasně, jasně. No výborně, ale... A ještě navíc tam jsou i ty knížky, co načítá pan Kapal. Ano, Šolocho, příběh opravdového člověka, že ho tam byl, a teďko zase ty knížky, takže to se taky tam dá najít. A ty norimberský procesy třeba, vy jste je potom hodili zase na YouTube, jsem si všimla to nedávno. Ale vím, že jsem je tam viděla a ten Great Reset, to taky tam je o tom povídání. Ano. Já potom ještě udělám dodatečně k tomu ty playlisty na YouTube, aby to tam lidi měli pohromadě. Chtěl jsem říct, že bude hodina Bíka, to budeme taky vysílat, ale ta nebude v archivu zpočátku, ta bude na YouTube, ale prostě bude to zajímavé. Nicméně, já bych vás teda poprosil, protože už nám tady někdo volal, tak aby jsme teda umožnili. Ne, paní, ukončíme, ano. Ano. Naschledanou. Mějte se, naschledanou. A děkuju za ostrov doktora Morova. Děkujeme. Není problém. Mějte se, děkuju. Naschledanou. Tak vidíte. Vidíte, tak ostrov doktora Morova, to je taky věc. Ale máme tady telefon. A ty tam máš další telefon. Ano, tak hezký podvečer. Slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý večer, hezký večer z Jižní Moravy přeju, tady Petr. Dobrý večer. Já jsem se chtěl, no takhle, dívejte, já jsem s manželkou, jsme oba kovaní SPďáci, jo? Od začátku fandíme Tomiovi, jak lidský prostě, prostě je to bezva člověk, jako, jo, tečka. Jo, ale, dívejte se, teďka co se týče toho Rajchla, jo, já se spojím i s Ďáblem, kdo pomůže zvrhnout tady tuhle... Tady tuhle hrůzu. Já roznáš, my jsme roznesli 6000 letáků prostě na demonstrace, všechno podporu. Je to fakt úplně už jedno, protože ten stav je prostě, já to řeknu lidsky, úplně zoufalý, vidíte? Mm-hmm. Už jenom to, že se tam ty lidi sejdou, jo, prostě všechny na stejné vlně, všichni se na sebe smějou, jsou na sebe, už aspoň si ty lidi aspoň trošku odpočnou.
Jo, jenom jako psychicky, že aspoň, že nejsou v tom stravu úplně sami. Jo, tak už jenom kvůli tomu, jo. A já vůbec nechci averovat Reichlam, jo. Je to, říkám, já se spojím s ďáblem, mě je to fuk, hlavně ať už se něco děje a něco hmatatelného, jo. Teďka pojedeme do Ostravy, máme to zase 200 kiláku, pojedeme podpořit Tomia, jo, prostě. Ale jo, takhle jsem to chtěl říct, prostě, jo. Jasně, no, já jenom chci říct. Ale je to pravda, tam prostě na té demonstraci je pozitivní energie. Přesně, atmosféra a jasný. Jo, a to je důležité, aby ty lidi si tam připadali jako prostě se stejně smýšlejícími, taková rodina. A to je, ano, to je důležitý. Přátelé, prostě jo, jsou tam přátelé. Ano, a není to 10 lidí upíva, jo, to jsou 10 000, to samozřejmě ta žumpa zase lže, že jsou tam tisíce a nižší a vyšší tisíce, keci v kleci, jako jo, prostě. Je to uvolnění tady v této katastrofální situace, jo, tady ty ukrajinizace a všeho možného, je to splítí, je to úplně napadit. Já vám musím říct jenom jednu věc, že jsem rád, že takhle prostě patříte do té rodiny, že jste prostě skutečný vlastenec, protože vlastenec není jenom to, že má vlajku. Vlastenec prostě se chová odpovědně a mně je strašně líto, že prostě lidé, kteří volili Volný blok, byť třeba pan Volný jako o tom covidu, tohleto, tak prostě způsobili tenhle ten problém, že i to Svobodný rádio má teďka problémy, že tady hrozí zavedení cenzury a že třeba ani toho Vladimíra potom neuslyšíte a to je prostě ten problém. Víte, jako tady jsme dospělí lidi, to není mateřská školka, když se udělá chyba, tak paní učitelka řekne, no Marečku, už to nedělej. Podejte mi pero. Tady prostě se musí táhnout za jeden pro vás. A když je ta jediná strana v parlamentu, tak prostě ty lidi, kteří skutečně jsou vlastníci, taky volit musí. Jediných 20, tam je bojovníků 20, aspoň někoho tam do prčic máme, tak si toho važme, sakra. Jo, teď prostě... Jo, a oni to každý, já to řeknu na rovinu, prostě podře, každý hovno, co oni prostě udělají nějaký malinký šlápanec vedle, tak to je rozmazaný, to se nedá nic číst, to je úplně strašný. Ale víte, co mě zaráží? O tom se vůbec nechci ani bavit, ale že ta pětišlichta se spojili normálně, dacani se spojili a my to nejsme schopni, já bych nejradši viděl, abych viděl fotku na Facebooku, kdekoliv jinde, jak si... Okamura podává ruku s Reichlem, s Babišem, s Trikolorou, se všima a teďka jdeme proti ní, hoši, teďka zapomeneme na všechny tohle a jdeme proti ním. Mě to taky štve ten Babiš, mě taky štve, ale prostě teď už je tak situace vážná, že podle mě to prostě jak nebude. A i ten Tomio to... Já nevím, co si o tom myslíte. Tomio ten to jasně řekl, že se chce spojit, jo. Ten je otevřený k dialogu a k tomu, aby se dopracoval nějaký konsenzus, aby se dohodli. Tomio k tomu je připravený a není to takový, že když s někým se nesnáší nebo tohle, tak jakmile se jedná o politiku a o budoucnost tady toho státu, tak říká, ano, já prostě politika je o něčem jiném než nějaký osobní animozity, ale prostě pro tu politiku já udělám ten kompromis. Já bych jenom... A děti vemte, ještě poslední věc na to položila, už jsem otravu strašně dlouho, já to omlouvám, ale ještě jde o to, že vemte si, že ten Babiš, nebo to ano, ani s ním nepodají tu ústavní stížnost. No, ani to ne. Tak a jdou do prčic. Ano, Šilerová, máte pravdu. Kasá v prca, jo, prostě jaká je super pro lidi, pro duchoce a toto, jako. A ani, když by to mělo větší váhu do prčic, tak oni jsou tataři. Jo, tak to jsou žvejky úplně zbytečné. Ať tam někdo nezlobí. Jako ne, stále, já jsem ráda, že to pardon. Říkáte. To je dobře, protože máte pravdu. Máte pravdu. A nesmíme být takový malý, takový malý lidi, kteří krze svoje nějaký animozity nevidějí ten společný cíl. Protože na to už není čas. Teďka už na to není čas. Máte pravdu. Já bych jenom dodal jenom jednu věc. Já jenom bych dodal zásadní věc, že by to chtělo, aby pan Reichl přišel za SPD. Ne, aby SPD chodila s malýma stranama. To znamená, mám malou vlastenskou stranu, oslovím SPD, jestli můžeme uvažovat o nějaký koalici. A pojďme udělat demonstraci, dej SPDáku i nás 500 000 do prčic, tak to by byl sakra jiné Václavák. Kdyby řekl, hele Tomio, tady stojíme s Reichlem, teďka tady a svoláváme vás a bude tady jiná rutika, jako a je to... Je to tak, já myslím, že většina lidí by to ocenila, oni to teď staví tak, jako, že je to apolitický, je to pokrytecký. Je to pokrytectví, protože za to skrývají svoje ambice.
Jasný. Ale my o to plačeme, my tady ta vlastenecká cena, my o to plačeme, my jsme hladoví potom, aby se spojili do prčistí lidí. My jsme vypráhli potom, že by si řekli, všechno schovali prostě ve skříni a jdeme od nuly a jdeme všichni společně, jak ti dacani tam, to je celý. Ano. No. Já jsem si to tak představovala, že ta poslední demonstrace, která měla být, že jo, nebo byla, tak ještě než byla, tak pan Rechel tady byl a mluvil o tom vlastně jako spojení, spojování a tak dále. Všichni a pak se jasně vyhranil, že jo, vůči SPD a tak dále, protože víte co? A furt ta stejná písnička. No jasně, jemu jde o elektorát SPD voličskej, jo, o tom jde. Jasný, já vím, no a je to úplně k ničemu, rozstřídění, jak Volný blok a spol. Nic nedosáhne. K ničemu, nula, absolutně nula a dopadne tak, že za 2 roky, jak budou volby, tak dopadne úplně stejně jak teďka, aby tam ten fialové bláze, no, teteli. Jako, když si vemete, jak oni mají teďka ty preference a úplně dobře, můžeme se bavit o tom, že samozřejmě to lízlí do určitý míry. Ale podívejte se na ty preference, já jsem si říkal, jak je možný, že oni prostě mají furt, jako, že teda dobře, na prvním místě by bylo ano, ale pak vědou oni, jak je to možný, jo, přes ty boty, co tu dělají. No, jasně. No, tak. No, dobrý. Hele, držme palce, já vás tady potravu strašně dlouho. Ne, dobrý, v pohodě. Jsme rádi, že jste zavolali. Dobrý, ahoj, super. Já vás mám všechny přáteli, tak vám napíšu. Jo, to by bylo fajn, tak dobře. Mějte se, díky za zavolání. Naslyšenou. Tak z Moravy, tak to je hezký. Ano, Morava. No takovýhle lidi, no. Takovýhle lidi potřebujeme. Ano, na Moravě je hodně příznivců, Tomi a Okamury, já to vidím i v příbuzenstvu, tak co mi říkají, tak prostě všichni ho mají rád. Tomio je prima, je opravdu rovnej a co kdy řek, tak to tak bylo, nelže. A hlavně, bych to řekla, to, co říká, má váhu. A je když je v tom parlamentu jich jenom 20, jich tam málo a nemůžou dělat v té opozici prakticky, jako udělají, i když pracují daleko víc než je koalice, tak co zmůžou z 20 poslanci. Jo, kdyby jich tam bylo 30, jak já jsem říkala, kdyby býval tak, nebyl tak hloupej Václav Klaus mladší, kdyby nebyl tak hloupej, tak nabumřelej, aby urážel Tomy a dělal z něho nějaký japonský obchodníček a takovýho člověk, který co dokázal, jenom to, že byl ředitelem školy, protože jeho tatínek jako prezident, že jo, bývali, tak jako díky tomu se vyšvih tady na ten post a už to dávno stejně nedělá, ani o něm není slyšet a co poškodil vlasteneckou scénu právě tím. A celou republiku vlastně. A no jistě, že jo, ano, nás všechny, já jsem to říkala, že on je jeden z těch, kteří můžou za to, jak volby dopadly. Byla tam ta šance, aby se spojili a kdyby byli moudrý, kdyby byli rozumní, kdyby se chovali diplomaticky trochu, tak si myslím, že by bývali, že při spojení těch dvou stran Trikolora SPD, takže měli 30 poslanců. Vydělali by na tom by to byla. Všichni. Ale problém je to ego. A to ego je veliký problém v politice a vůbec v životě, takže je dobrý mít, ale musí ho člověk umět korigovat a umět udělat ten kompromis a vidět to, o co mi jde a že teda sám na to nemám a spojit se prostě, ale protože oni jsou to egomani, jako teda ten Klaus mladší, tak si myslel, já jsem teďka tady víc než Okamura, nikdo není z patriotů víc než Okamura, to ani náhodou. A prostě naopak využít té šance, říct pojď, půjdeme. Ale ne, ego. Prostě to ego je v cestě těmhle těm chlapům. Jasně, no. I ženským asi. Tady velice selhal, no to víš, že i ženský. Ale tady velmi selhal Lubomír Volný. Ano. Který byl členem SPD. Já jsem tady s ním mluvila, ten člověk měl potenciál, ale bohužel to jeho ego, o kterém jsme se bavili, bylo tak vysoké, že on to neustál, on prostě chtěl jít do střetu s Okamurou, myslel si, až byl kandidát v politice, že prostě to zvládne, že je lepší a tak dále, takže nakonec odpad od SPD a šel kandidovat do eurovoleb, tehdy to bylo s tou doktorkou Samkovou.
no, chudáci, v tom uskupení nic. Tehdy naprosto propadli, že jo? Ale on tím, že vlastně se takhle zachoval, že nepotlačil to svoje, jako já jsem lepší a tak dále, nebo jestli tak byl nastavený, nebo jestli byl zaplacený, nebo to člověk nikdy neví, ale on to prošvih a bylo ticho až pár měsíců před volbami, kdy zjistil, že teda už nebude v parlamentu, no tak začal být velice aktivní a samozřejmě hrál na notu, která v té době letěla, to byl covid. A on sám, myslím, že to bylo 3. září loňského roku, si posypal hlavu. Na té demonstraci. Na demonstraci, kdy řekl, že on ví, že prostě udělal strašnou chybu. Udělal, bohužel. To není, jak bych řekl tady, to není takzvaná nějaký špinění, to jsou fakta, protože vím, že to takhle těžce nese vidí u Zdenka, který jsem takhle vystoupil. Prostě pan Volný selhal a my prostě máme problémy, všichni takové, včetně našeho rádia. No, ale byla to škoda, jo, že to takhle dopadlo. Problém totiž je, oni vidí jenom tu sociální síť a oni neví, že mimo sociální síť ho nikdo nezná. Jo, protože ti, co viděli to jeho vystoupení v tom parlamentu, jak tam prostě hájil ten mikrofon, tak tihle ti lidi určitě ho volit nebudou. A takže on přecenil ty své fanoušky na Facebooku a neuvědomil se, že svět není jenom Facebook, ale i normální lidi a on potřebuje tu většinu normálních lidí pakliže, ale ty má bohužel jenom teďka Okamura a ztrácí je, protože že jo, když takovýhle blbečci to tam takhle rozčísnou, nespojej se, nekooperujou, takže to je... Je to špatný, je to hrozný. No. Nechtějí dělat kompromisy. Ano, oni mají málo pokory v sobě. Pokory pro věc, kterou všichni chceme. To znamená změnu k lepšímu. Přesně tak, jako to... Oni nejsou schopni sloužit. Oni mají sloužit. Ano, ano, to je služba lidu. Je to tak, Jani. Jako, já jsem byla sice jenom v komunále, ale Já jsem to i tak cítila, že prostě to bylo, samozřejmě tam to neděláš pro peníze, protože v tom komunále tehdy no, my jsme měli asi 5 kilo jsme měli, že jo, a lítáš tam furt a makáš, jo. Takže, ale bavilo mi to a myslím si, že tehdy to vzal takový obrat v té vesnici a trvá to do dneška, je to dobrý, já na to ráda vzpomínám. Jak dlouho jsem byla? Byla jsem tam celkem 8 let. To znamená dvě volební období a jako nechtěla jsem, tedy, je to o tom, že vlastně člověk, když hodně chce, aby ho zvolili, tak pak je velmi zklamaný. No, pak když ano, nechceš, nebo tak jako říká, dobře, no tak jo, tak hele, zrovna jak na potvoru, to dopadlo ne, politika, tak, jak to dopadlo. Politika je jako láska, ta si nevybírá, prostě tu si nevynutíš, jo, popularitu si nevynutíš. Je to tak. V tobě je a lidi tě budou mít rádi, nebo tě nebudou mít rádi, prostě si to nevynutíš a nesmíš se nechat opít rohlíkem Facebooku, protože Facebook bohužel není všechno, že jo? Takže to určitě ne. Ale on si to bohužel myslel. No, a víš, ona pícha předchází pád. Navíc, no. Takže jako... Tohle to musí jít na stranu. Jo. Tak ne. Kdyby trošičku uměli taktizovat, trošičku se stáhnout to ego, trošičku jako koně při dostizích, trošičku ho stáhnout, protože to je na dlouhou trať. Jasně. Politika je na dlouhou trať. Jano, já tady vás musím utnout, protože my máme půl minuty do konce, takže... No to děkujeme. Strašně rychle uteklo, je to jenom hodina, ale my se ještě zase hodinku další uděláme, podíváme se do programu, jak to, a abychom si v klídečku popovídali, takhle nás to hodně žené, a také, aby mohli lidé zatelefonovat a říct své názory a tak dále, a nebavit se třeba úplně zase jenom o politice, probrat i jiné věci, na to já se strašně moc těším, protože máme jaro, máme zahrádku, že jo, tak sice pěti, ale ono to dá práci. Dobře. Jaro dá práci. Takže prosím vás teďka... Ale jídlo dá práci. Přesně. Dobře. Tak. Takže my děkujeme za váš čas a doufám, taky, že se vám to líbilo. Vážení přátelé, jsme na konci pořadu. Moc nás těšilo být chvilku s vámi a těšíme se zase na příště. Naslyšenou. Jízda.
Janě, naschledanou.